Takže čau lidi, vítejte u mého nového videa z hry Roblox. Dnes si zahrajeme minihru jménem Get a Snack at Free M, jako získej snack ve 4, nebo já nevím, jak to popsat. To je jedno, nebudeme to dál kecávat, jdeme na to. Welcome, já hraju Roblox rád. It's me, your self-conscious. I'm interpreting your sleep. Nestíhám. To nevadí. Když tak si to můžete stopnout a přečíst sami. Já to nestíhám. No. Tak a hrajem. Politicsy. Griffin Peter. Tak, máme 4 hodiny ráno. Tady někdo asi zakopl. Penízky. Vezmeme. Tak Tixy jsou taky dobrý. Dá se zapnout telka? Nedá. Hele. Máme chipsy. Jdeme si jasně do pokoje. Tady máme pokoj, hádám. Jo, tady. Sníme se tady bramburky. Mňam, mňam, mňam. A jdeme spinkat. Bylo všechno. Dobře, tak dáme si to trochu nahlas. Tak, já si to ještě možná trošku stlumím. Jo, dobrý, takhle je to dobrý. Jdeme hrát znovu. Tak. Tady máme můj trofej. Tady jsme zase Tixy. Co jsou tady ty dveře? Ale táta. Pasta, co když si dám před tátou pastu? Ne, já zkusím sebrat zbraň. To chvíli potrvá. Tak mi zatím můžete dát like, odběr a napsat do komentářů třeba, jak se máte. Jo. Já se mám dobře. Teď čekám, až seberu tady tu zbraň. Nevím, co mu na tom tak trvá. Jo. Táta leží ve vaně. A já musím držet Ečko jak trotl. Aby jsem sebral tu zbraň. No, už je to ve 3/4. Za chvíli by se mi mohl sebrat. Konečně, pojď. Kousek. Pojď. To si děláš srandu. Tak zkusíme sebrat peníze a vrátíme se tam, až budeme mít dostatek peněz. Tak, tady pozbíráme všechno. Takzvaně vypůjčíme. Hele. O, peníze. Dobře. Jsou ještě jiné peníze? Já, že bych ty peníze potřeboval. Tak, koukneme se ještě ke mně do pokoje. Nemůžu sáhnout ty peníze.
To je ta koupelna. No. To máme my poko. Jo, tady jsou ještě dveře. Tak to jsem já. Tady si vezmeme Tix. Dobrý auto. Tady jsou peníze. Já jsem tam vyhodil můj pastu. Jo, tady jsou penízky, jen tak na zem. Nechci ty peníze, halo, jo. Dobrý den. Tady penízky. Máte. Hm. Můžu si vzít. Asi ne. Tak, zavřeme tady kasu. Salek, jak to probliklo. Potřebujeme ještě 5. A teď jdeme sebrat zbraň. Co je napsáno? This is my car, Cheshire. To auto by jsem si vypůjčil a jel domů. Takže máme konečně tu 100. Jdeme domů. A jdeme do koupelny. Tak. Tady to zase půjde na hodinu. Tak já dám střih, až to bude jakž tak u konce. Tak, už jsme ve 3/4. Tak, už to bude mít ještě kousek, ještě kousek. Kousek lilínek, pojď. Yes. Jako vážně. Taky. Co ne? Je to kiklo. Play. Tak. Jdeme zase k tátovi do koupelny. A vezmeme si tady pastu, kterou z papa. Aha. Jako, vážně. Jo, to byl ending, tak dobrý. Tak. Sebereme všechny peníze. Pojďme si něco koupit do toho obchodu. Zatím si můžeme dát kolu. Mňam. Byla velice dobrá na ty psíky. Tak tady vezmeme penízky. Na barán se koukneme příští hru. Jsem se lekl. Dobrý, to byl asi ending. Rád, že jsem se tady málem vystrašil k smrti. Tak, teď sebereme všechny peníze. Jsem se úplně pokakal, když jsem viděl, jak sem jde. Čau, tati. Tady vezmu penízky. Už ti čipsíky papat nebudu.
jelikož mě vystrašil k smrti. Tak. Co tady v ledničce jsou penízky. Tak. A jdeme. Tady máme Tix. Otevřeme 24/7. Ještě tady jsou penízky. Dobrý den. Počkejte. Tady vezmu ty penízky. Tak, teď dobrý den. Já si tady vezmu ty penízky, co tady máte, jo. Promiň, neřvěte na mě. Já chci vajíce. Co je tohleto? Dáme zmrzlinu. Co tady máte? Velký nic. Já chci to vajíce. Ale já chci to vajíčko. Jo, tady F, place. $25. No a tady máte peníze, nebo jak ti mám dát peníze? Já ti dám ty peníze. Nebo dáme takhle clear. Nic platit nebudu. Aha. Jo. A tak si děláš srandu. Takže položíme. A teď se tě zeptám ještě jednou. Dobrý. Máme vajíčko, který chci spapat. Můžu si to vajíco spapat. No, tak já ho vyhodím do toho. A koukneme se tady na tady tu kouli. Orb. Co to je? Co? Já to odložím asi radši zpátky. Já ti to ukradnu. Aha. Tak si koupíme jednu sodovku tady před tím obchodem. Aha. Tak si ji koupíme u tebe v obchodě. Jo. Vyhala to chci. A koupíme si sodu a zkusíme to dát tady do toho. Aha.
Když si tady vezmu ještě jednu kolu, ale se tím. Tam mě baví ty věci. Nic si sbírat nebudu. Si ji vezmu a čau. Hey body. No, já jsem měl přízeň, tak a neměl jsem penízky. Teda mám, ale to je jedno. No sorry, já ti zaplatím. Dobrý, tak máme další ending. Koukneme se, co je tady dalšího. Ještě... How to... to... nevím. Co je tohleto? Co je? Teďka sbírám kočky, jo. Jsem se vlastně chtěl kouknout na toho banána, co? Ale počkej, teď když tady máme ty kočky, tak to chci tady obhlídnout, jestli tady není něco novýho. Kosíský. Co taťka? Normálky kosíský. Já jsem mě málo zbudil, tačko. Nic tady nemá. Tak, jdeme zkusit ten pomeranč, nebo co to je. Hey, yo, it's Ace back again with another game of video. Looks like we are going to play a game called Get a Snack at 4 a.m. Whoa! Oh, good thing it's not at 3 a.m. That's when all the creepy stuff happens, right? Okay. Welcome to the Fruity 9000. Well, thank you. I appreciate it. It's me, your self-conscious. Not conscious. Ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Počkat, 1. To může být velký. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak ještě 2, 3 ještě. Potřebujeme. A to získáme já. Tak sebereme si penízku, už tam nemáme kočičky. Budeme do pokoje se kouknout. Tady máme Stixy. Tady máme kočku. Můžeme si zavolat. Někde třeba. Thank you for playing. Ta hlava. I tak. Dáme tady třeba kolu. A zapneme to. Co se stane? Přijde táta. Co se stane? Jo, ona chtěl. Čekám, kdy přijde táta.
Kde? Tady hoří. Jo. To byl další ending. Super. No. Tak teď potřebujeme 3. Já bych si ty zbylý 3 nechal na příště, tak doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli jo, tak nezapomeňte dát like, odběr a budu se těšit u dalšího videa, tak zatím čus.